Tak můžeme. Tak ahoj. Čau. Bych se tě chtěla zeptat, jestli takhle přišel na tuhle akci. Jestli si myslíš, že má vůbec cenu, aby Literární akademie v rámci interaktivních médií pořádala takovýhle akce. A když si myslíš, že jo, tak jestli máš pocit, že tady vyrostou nějaký nový Věry Chytilový nebo nějaký nový Miloš Forman, jestli se tady objeví, nebo proč máš prostě pocit, že tahle akce je pozitivní, pokud máš ten pocit, nebo jestli máš opačný, tak proč? Pro mě pozitivně je, že bych se musel nejezdit takovou dálku kvůli té akci a já doufám, že tady určitě někdo nový vyroste, třeba Štěpán, že jo, nebo Honza Látala, jsou to zdarní čekání, který vlastně prezentují své velké projekty a já se na to moc těším. Tak já bych se tě chtěla zeptat, jestli jsi někdy navštívila nějaký autorský čtení a jestli bys to mohla srovnat třeba s touhle akcí, jestli máš pocit, že autorský čtení je víc nudný, nebo jestli máš radši, jestli preferuješ filmy před psaným slovem. Jak bys to jako zhodnotila na jedné straně autorský čtení, na druhé straně tahle akce? No tak já ještě asi nemám moc co hodnotit, protože je zatím začátek a zatím jsem dostala tady program a zatím tady jako si povídám prostě s lidmi. Ještě jsem neviděla žádný film, jako viděla, ale většinou na nějakých těch akcích jako školních. Jako podle mě ty filmy by se měly určitě prezentovat, že každý to bude i motivovat a kdyby vlastně to mělo nějaký jako nějakou tradici, dejme tomu, takže by vlastně se o tom dozvědělo třeba i víc lidí a víc lidí by se chodilo, třeba už bychom neměli ten nejmenší sál, ale větší, že jo. A nevím, jako. Když se takhle podíváš, máš pocit, že je tady víc lidí než na autorských čteních teda? Mám pocit, že je tady víc lidí než na autorských čteních. Takže by ta prezentace byla vlastně z téhle strany mnohem víc účelnější. No, podle mě určitě a hlavně jako, když to vezmu takhle, tak autorský čtení vlastně jsou skoro každý měsíc, nebo já nevím, jak často oni to mají, ale jakože vlastně ty lidi, kdyby měli třeba taky jednou za půl roku autorský čtení, takže by tam třeba bylo víc lidí, jako je těžké o tom polemizovat, ale uvidíme. Čili sešli jsme se tady proto, abychom se podívali na žeň studentských prací, které vznikly na katedře mediální a interaktivní komunikace a v podstatě, nebo mediálních a interaktivních studií, v podstatě proto, abychom začali vnímat, čím studenti žijí a co v těch podmínkách, které na katedře, kterou jsem jmenoval, mohou vytvářet. Já se domnívám, že to je jaksi velmi zásadní okamžik, protože my bychom měli se vcítit do dvou věcí, nebo vnímat dvě věci. První věc je ta, že Literární akademie, soukromá škola Josefa Škvoreckého, dává možnost, aby se rozvíjel velice zajímavý obor, na kterém se dnes soustředuje celá řada, řekl bych, mírně talentovaných lidí. Mírně v tom, že nebudu přehánět ten termín nebo tu formulaci talentovaných lidí, kteří v budoucnosti jsem přesvědčen, pardon, že mohou překvapit nejen v audiovizuálním oboru, pochopitelně, ale vůbec v celém, jak bych řekl, tvůrčím oboru nebo v tvůrčích oborech, ať už jaksi jako producenti nebo dramaturgové, ať už jako autor. Dostávám se k jedné důležité věci, protože my uvidíme zde právě od té třeba formy, která zpracovává báseň, až po jaksi hranou mikro inscenovanou věc, inscenovaný audiovizuální projekt, přes dva takové, bych řekl, trošku rozsáhlejší dokumentární počiny. A jedním tím dokumentárním počinem otevřeme tu naši projekci, protože já nebudu představovat pochopitelně všechny projekty. Uděláme si potom prvním malou pauzu, v které vystoupí kolega Jan Zajíček, kterému bych chtěl zásadně poděkovat za to,
že jsme se zde sešli, že tato věc, toto setkání vzniklo a je takhle pěkně zorganizováno, protože to je jeho nápad a jeho inspirace. My jako první film přivítáme práci kolegy Štěpána Kotouče, která vznikla v Náchodě loňského roku při setkání s patronem školy, spisovatelem Škvoreckým. Já myslím, že k tomu už víc nemusím říkat. Je to samo o sobě dost navádějící. Štěpán to udělal jakoby, myslím, práci jakoby semestrální, čili byla to jako v rámci jeho studijních povinností, nebo nad rámec jeho studijních povinností možná, ale nicméně bych mu za to chtěl poděkovat, za tuhle práci, a vy už ji potom ohodnoťte sami. Takže pěkně se bavte, mějte hodně zážitků a ještě jednou pěkný večer. Jenomže já už jsem to naučení měl plný, že jsem chtěl psát, protože a taky jezdit, že jo, právě, vyučovat, nebo chci nemám. Takže já jsem několikrát byl v té škole a posebnou nebo tady, takže právě tam podívají blomí, ale mě to potřebilo. Tam se zase umělím, ale jsem rád, že ta škola prosperuje a dokonce to se přesně čas nedá, než teď zbraní, že má dobrou budově. Volkvo, když je něco talentovaného, tak se tomu má pomoct, že jo? Myslím si, že by bylo neobvyklé, aby nastal dojem, že vlastně na Literární akademii vzniká v rámci té naší katedry interaktivních médií a mediální komunikace nějaká filmová frakce. Chtěl bych říct, že to, co vlastně tady dneska probíhá, je jenom část toho spektra, co ta katedra vlastně produkuje, nebo by chtěla produkovat, myslím si. Každopádně v současnosti je prostě fakt, že ta audiovizuální média nás obklopují a myslím si, že i důsledkem toho je, že vlastně na té naší katedře, která vlastně to slovo mediální má už v názvu, tak vznikají vlastně i díla nebo práce, které mají spíš vlastně charakter kinematografický nebo nevím, jak to nazvat jinak. To je jedna věc, kterou bych chtěl říct. Jinak k tomu, co teď uvidíme dál, jedná se spíš o kratší věci,
Některý z nich už jste možná viděli, kdo jste ze školy. Některý z nich jsou čerstvějšího data, respektive úplně vlastně nejčerstvější. Potom bych chtěl ještě zdůraznit, že je potřeba říct, že ty práce vznikají de facto v amatérských podmínkách a dá se říct, že vlastně sami studenti jsou jakýmisi koproducenty těch filmů a to si myslím, že je taky potřeba si uvědomit a na to, že je to takhle, si myslím, že ty práce mají nebo jsou pozoruhodné určitě. Takže to je asi k tomuhle a jinak bych chtěl ještě poděkovat produkci kina Světozor a vůbec celému kinu Světozor, že tuhle tu akci nám umožnilo. Chtěl bych poděkovat vedení školy, že vlastně na tuto akci přistoupilo. Myslím si, že i pro studenty, i pro ostatní je to velmi poučný a velmi cenná zkušenost vlastně být v této konfrontaci vlastně s veřejností, s veřejným publikem. Takový memento, ale jeden fotograf jim říká anděle vyděrač a myslím si, že na tom něco je, že v dnešní době, v dobách, ve kterých si z lidí ochotně vnímali city a ne, že by to ty lidi neprožívali, jenom to jistě prožívají, ale takový zlomyslený termín, druh funerální plastiky. A co si myslíte o smrti?
poprosil autory, jestli by mohli přestoupit. Tak já bych jenom poprosil na hlas, jo, jestli můžete, aby všichni slyšeli. Tak to by strávě příprava 2-3 minutovýho já myslím, že to záleží na tom, co se dělá. Já nevím, třeba s tím Honzovským a nějaké... Tak bude nekonkrétní. Ale ne, třeba to na nějaké, protože jsme to připravovali třeba jenom moderní řídí, takže tím by se to připravilo. Takže Honze, jako to by to bylo... To by to bylo dobrý. Z toho návrhu té realizace bylo třeba 4 měsíce. Ten se nesložil. Myslím, že tamhle na schodech pak je prostě naše veškerá komunikace, kterou jsme měli ohledně těch věcí, co jste tady viděli, on Honz Lejčka. Má to asi 12 metrů, je to asi 33 papíru, takže tam možná být. Oni ty nápady se rodily tak jako někdo něco přitáhl, nějakou první ideu a pak to řekl ostatním a ostatním do toho začali takhle bloubat, jako co ta cibule, jako co si můžeš jako říct a tím se ty věci upevňovaly a to myslím, že bylo, to se jako nedá časově moc identifikovat, protože asi největší práce na tom je najít nějakou tu věc, protože to děláme na koleně a to naše koleno je jenom nějak veliký a my si můžeme rozdělit ten poměr toho, našeho kolena, který se v tom zmizí, protože... Tak dobré je, že není vidět, že to děláte na kolena. Je pravda, že ty podmínky, které jsme dělali, byly teda jako fakt hodně amatérský a... V zázemí je vidět, že to je nějaká technická kvalita, která není vysílatelná třeba v televizi, ale což je škoda, myslím, že by se tímhle směrem mělo jít dál potom, ale to jsou otázky spíš na technické vybavení školy. Ale pro mě je to cenný v tom, že je vidět, že ať už je to malý tvar, jako krátký nebo dlouhý, takže v podstatě to na tom technickém vybavení jakoby nezáleží. Jako, že pokud je co říct, nebo pokud je smysl pro pojení, nebo pokud je smysl pro nějaký výtvarný cítění, tak je to jedno, jestli to je jako tuškou, nebo plnicím perem, nebo parkerem, nebo něčím, kdybych to přirovnal k peru. Takže za to moc děkuju a myslím si, že pro mě teda byla ta Ašna, protože to, kde se mě moc nelíbil osobně, tak to byla velice pro mě teda vyrovnaná kolekce a nejvíc bych ocenil kolegu Kotouče z toho důvodu, že ten měl nejméně vděčnou roli v tom. A vlastně nebyl to úplně asi film, který bych chtěl dělat od začátku. Je to film jakoby na zakázku. Já se k tomu zkusím trošku vyjádřit. A to bych řekl, že na to, že to bylo takto zadáno zvenku, tak těch fórů a kontrapunktů a toho tam byla celá řada a to jsem jakoby ocenil nejvíc. Vy jste měli jakoby široký pole vlastní fantazie, když to on byl svázaný a přesto jako se mu ty věci jako podařily, takže to jsem jenom chtěl ocenit. Tak. Tady k tomu, tak asi jste to trošku část toho řekl za mě, bylo to tak, ale já jsem teda snažil se nepojmout to jenom tak, abych udělal nějaký pomník Josefu Škvoreckému a komponovat určité věci, které říkají, co Josef Škvorecký nebo kdo je pro nás dnes. Tak jako to jsem se pokusil, aby tohle bylo tam trošku výrazné a bylo viditelné. A jenom bychom tady ukazovali, jako modlu Kelara stojí na piedestalu a je to pan Škvorecký, aby jsme ho trošku dali mezi nás, mezi lidi a zjistili, jestli opravdu dnes má nám něco říci, ještě nebo nemá. Takže tak. Pani Roště, něco? Já jsem chtěla pochválit teda všechny, že mě přijde, že tam nebyla žádná vata, že roku věcí. Že prostě znám hodně videí, které jsou v dobrých galeriích, se promítají a člověk to tráví prostě hodiny a vůbec toho nerozumí hlavu a patu. Takže u většiny těch filmů, přestože byly krátky, jsem to perfektně rozuměla. Hodně věcí jsem i procítila, takže děkuji. Tak možná jenom, že co se týče právě té technické stránky, všecko rádi uděláme na své kamery a děláme na své kamery v podstatě a takhle to je, ale jestli teda tadyhle to už je nějaký výsledek, ke kterému jsme se dostali, to, a když už tady sedíme a promítá se to, tak aspoň je to už něco prezentovatelného, tak je škoda, že určitá ta technika zatím je jenom v zárodcích a jenom bych teda poprosil, aby
jestli se to někomu líbilo, tak aby jsme byli v tom podporování. Děkuji. Ještě jednou, jaký jsou dojmy? Já mám velkou radost. Myslím, že se to povedlo a děkuju hlavně vám za ty vaše filmy a za to, že jste se nebáli tady pustit před lidma, cizíma. A doufám, že vás to bude motivovat do další práce tvůrčí. Myslíš si, že v podstatě tadyhle ta činnost prezentace Literární akademie a vůbec točení nebo vytváření nějakých interaktivních záležitostí má smysl? Myslím si, že určitě. Hlavně, co jsem zatím od vás viděla, tak se mi líbilo a přijde mi hlavně smysluplný, že i když teda k tomu nemáte nějaké jako moc ty prostředky a nástroje, že vás to pořád baví a že jako se tady ty akce dělou, no, že je vidět, že to nějaký smysl. Tak děkujeme. Jsem velmi mile překvapen tou úrovní, jakou jsem tady viděl. Nejenom vtipem, nápady, výběrem námětu, ale taky výtvarným viděním. To mě okouzlilo, musím říct, třeba ta cibule a nápady kolegy Látala, tak jsem byl skvělý. A musím říct, že jsem patřil k těm, kteří tak jako si říkali, co to tady dělá, je to přece jenom trošku jiný obor, ale vidím, že v rámci tady to prolínání různých uměleckých forem, tak že to tady v podstatě má. Já se vás zeptám jako každého, myslíte si, že interaktivní média na Literární akademii k něčemu jsou? Myslíte si, že to má smysl? Já si myslím, že to má smysl, protože vy to pojímáte všechno úplně jiným způsobem. A myslím, že ty výsledky té práce, jak ji znám na akademii nebo ji znám na UMPRO, tak vykazují úplně jiný výsledky. Tvojí práci, jako tobě osobně se ta práce líbí, nebo? Když jsem si strávil takovou dobu, tak mi se nic jiného nezbývá, no. Takže se ti líbí, že? Momentálně nemám nic snadšího a bych to teďka nevytvořil, toho, takže prostě teď mi nic jiného nezbývá. Kdyby někdo jiný třeba pouštěl tady ten dokument, tak co bys na něj řekl? Jako... Já nevím, já bych tam ještě určitě strašné věci změnil, toho, a udělal bych tam něco určitě jinak, ještě třeba jako mnohem zrychlil, ale... Jako vypadá tam a už mě to nebavilo, ten pláč kolecký, skvělý, ale pár měsíců s ním strávených je prostě stačilo a myslím, že to mě přijímavé, že jsem to měl být. A co lidi, co ti na to říkali, líbilo jste to? No, jako že jsem to říkali, říkali, že to, že to, říkali, že to je jedný, tak jsem to líbí, nebylo tady, tak prosím dál. Štěpáne, já si strašně moc cením to, co jsi řekl o tom vybavení, protože bych to od tebe nečekala a jsem fakt ráda, že to tam vůbec padlo. A myslím si, že to je hrozná pravda, a jakože pan ředitel nepřišel, je podle mě velmi špatně a byla bych ráda, aby tohle viděl, protože myslím, že to dneska mělo úspěch a myslím si, že chvíli věci má smysl dělat. I pro něj to má smysl dělat. Potom se mu tam budou hlásit lidi, když uvidějí, že na té škole něco vzniká. A že ty věci jsou dobrý. A když on to ještě podpoří, tak to bude ještě dobrý. Bude to růst,
nezažijeme, ale myslím si, že podpora studentů nejenom o tom, jak píšou a zařizovat jim nějaký čtení, je daleko lepší, nebo i je dobrý, třeba to propojit. A mě když... se to musí zaplatit. Hlavně ty peníze! Ty peníze! Ne, prostě jsem ráda, že jsi to řekl. Konec. Dobře, děkujem. Tak čau, Matoši, já si nevím, jestli jsme si...